Vážené obecenstvo, toto je pátý díl Výprav u kulatého stolu a už tu zase máme našeho milého dobrodruha Jáchyma Topola. Minule jsme se tu bavili o našem společném zájmu o lidské oběti prováděné obyvatelstvem Střední Ameriky, neboť Jáchym se právě nedávno předtím vrátil z Mexika, ovšem nikoli z anatomického ústavu, nýbrž z básnického festivalu, že jo? Ano. No a nyní budeme mluvit o, nebo budeme se pokoušet se bavit o další zemi, kterou já znám jen teoreticky, Jáchym prakticky, o zemi, která se jmenuje Kalaallit Nunaat. Kalaallit Nunaat. Zem lidí, tak se jmenuje většina. To jsme neměli připravit. Já jsem si okrošleků světa, no, kde byli lidi. To je inuitsky, no. Že jo? Je to inuitsky a ano. Je to tak správně, protože my celou tuhletu zem, která je největším ostrovem na zemi, známe pod názvem Grónsko. Grónland. Zelená země. Tak se tomu říkalo za pradávných časů, kdy praotec klamavé reklamy Erik Rudý inzeroval teda život na tomhle ostrově v Grónsku ve svý domovských přístavech na Islandu. Tenhle ten Erik Rudý byl zřejmě jeden z těch chlapů svý doby, teda nebojácný viking a válečník a taky vlastně proklatec, protože on se dostal do Grónska vlastně jaksi na útěku, protože na Islandu zabil muže nebo několik mužů a spasil se teda útěkem, byl vyhnanec a přicestoval jako první známý viking do Grónska. Když se vrátil po nějaký době, kdy teda ta naléhavost pomsty opadla, tak způsobil obrovský poprask tím, že objevil zemi, která oplývá zelení a která je vhodná k pobývání a na tom přeliděném Islandu tahle zpráva vzbudila obrovský zájem. Takže se vypravilo celkem 25 lidí, který překonalo tu vzdálenost obrovskou z Islandu do Grónska, což je asi 500 kilometrů, pouze 14 z nich ztroskotali nebo se vrátili. A tam teda tohleté, to bylo někdy v 10. století, tak asi 982. Já nevím, ale jde to vygooglovat. Nicméně ten fakt je, že Erik Rudý tam založil dvorec Brata Hlíd. Tam jsem byl ku příkladu. Ano. To je, já jsem tady, než jsme začali, tak jsem tady nakreslil takovou schematickou, takovou zvláštní, jakoby lepka to vypadá, ale to je schematická mapa Grónska. A řekli jsme si, protože nám tady chybí mapa Grónska, tak jsme si řekli, že bychom si to mohli zakreslit, kde to je. A Jirko, kde jsi byl, je to jo? Na jihu. No, na jihu. Většina těch sídel je na jihu. Ten Island, ono je to tady, že jo? Island je někde tady. Ano, Island je spíš tady. Využívali proud, především dobře známý teplý golfský proud, který vlastně činí úzký pás té země obyvatelný. A zakreslil to naprosto správně. Tady někde je ten Bratahlí. Oni to takhle obepluli pravděpodobně a tady se usadili. Tady tohle všechno pokrývá ledovec. No, my si právě musíme uvědomit, že nejenže je to největší ostrov, leží nejseverněji a pokrývá ho asi z 80% ledovec. Ten ledovec je starý miliony a miliony let. Samozřejmě teďka nějak taje, to nebudu moc tady rozvěřovat. Nicméně život je na tom Grónsku možný jenom na okrajích, které jsou jakoby přístupný. Celá ta zem má asi 2 miliony čtverečních kilometrů. Česká republika má kolik? Asi 80 tisíc. Je to obrovský, obrovitánský jako 4 Francie. Nicméně obyvatel je tam asi 50-60 tisíc. Z nich největší počet jsou teda inuiti, eskimáci, jak jsme byli zvyklými čtenáři dobrodružných knih říkat. A je zbytek jsou Norové, Dánové, tu a tam nějaký dobrodruzi. Jsem tam pár alkoholiků. No, já myslím, že třeba ten alkoholismus narazíme. To je věc, která prostě mezi inuitama napáchala a páchá pořád obrovskou paseku. Jo, oni si říkají inuiti, že jo? Oni si říkají inuiti. A v podstatě to jsou eskimáci. Tak. No jasně. Ale v kanačtí inuiti si taky říkají, eskimáci si taky říkají inuiti. Asi je to od místa k místu. Asi je známo, že ten
to jméno Inuit, vlastně je taky to původní, něco jako člověk nebo pravý člověk, kdežto Eskimák je z nějakého jazyka Atabasku, znamená to, že ty lidi jedli syrový maso. Jo, jo. To je taky taková dost strašná věc, že ty Indiáni, Eskimáci, kde se teda stýkali jejich državy, například v Kanadě, tak to většinou znamenalo ze strany Indiánů vybíjení těch Eskimáků. Ano, ano. Indiáni na rozdíl od Indiánů neměli žádný válečnický organizace, nevedli války. Eskimáci. Že Indiáni na rozdíl od Indiánů, a to nevadí. No, když si někde najdeš Inuiti, tak tam se dozví, že to jsou vlastně jako v tom nejširším měřítku taky Indiáni. Ale podmínky jejich života byly úplně odlišné tam, kde v Kanadě končila vlastně to, co známe jako tajga, to znamená lesy, a začíná vlastně tundra, ta oblast úplně nehostinná, která se pak svažuje až k oceánu, tak ta byla obývaná Eskimákama a panovalo mezi nima většinou nepřátelství. Oni taky jim říkali, aby se v tom, aby bylo jasno, tak ten Erik, jak si, když tam přišel, to je 10. století, ale tam tehdy ještě nebyli ty Inuiti. Oni tam přišli právě až později. Říká se, že tam existovalo osídlení třeba 4000 let, který byl takový nárazový. Rozeznává se několik těch eskimáckých kultur. Ano. Nicméně ti Inuité, kteří tam jsou, tak o těch se podle nálezů říká, že přišli až ve 13. století. Ano, čili až 200 let po těchto vikinzích. Jinak celý to vikingské osídlení Grónska je kapitola neuvěřitelně dobrodružná. Mě vlastně do chřtánu Grónska vehnala s mýma zájmama romantika. A vždycky jsem byl nadšený z Ed, který jsem si četl. Existuje třeba Eda nebo sága o Gróňanech. Sága o Eriku Rudém. Ten Erik Rudý měl úžasný příbuzenstvo. Jeho syn Leif Erikson byl teda asi první viking, který doputoval do Ameriky nějakých 500 let přes Kolumbem. A další takový významný jméno. A tam je zajímavý, to přece přeruším, že on jim právě, jak je to pojmenování různý, tak on samozřejmě, proto je tam připlul 500 let před Kolumbem, který si myslel, že jde do Indie, že jo? Takže prostě z toho ty Indiáni. Takže oni je nazvali pochopitelně jinak, nikoli Indiáni, jak by oni netušili, že tyto obyvatelstvo jsou Indiáni, ale oni je nazvali, víš jak, Skrelingové. No, tak říkali těm Inuitům. No. Možná, že tak říkali Indiánům. A to byli bídáci. No, bídáci, ale jinde se uvádí význam toho slova rvouni. Nebo urvanci. Připadá mi to strašně legrační, protože všichni ty cestovatelé popisují, že když došlo k nějakému zblížení s těmi Eskimáky, tak je vždycky překvapilo, že vlastně na lovu ten Eskimák zachovává absolutní ticho a hodiny strnule stojí. Když to mezi sebou ti Eskimáci byli velice hluční, velice povídaví, taky je zajímavý, že agresivita se často vybíjela tím, co mnohokrát popsal třeba Knut Rasmussen, k tomu se taky vrátíme. Ano. Slovní zápasy. Že teda ty Eskimáci se proti sobě postavili a místo toho, aby se zabili, tak se častovali nedávkama, urážkama. A čím byli vynalézavější a popřípadě byli nějak vázaný veršema, tak prostě ten člověk jako vyhrával. To byly ty chladný severany, nebo řekl bych ty severany, který zachovávají takovou strohost dodnes, bylo šokantní. Vadilo jim, že ty urvance strašně rvou. Nebo to znamenalo nějaký špinavce, nebo něco takového. Ten první kontakt s Indiánama, ne teda s Inuitama, je popsaný právě té sáze o Gróňanech. Bylo to tak, že ty lidi Leifa Eriksona viděli několik chlapů, asi pět, jak spějí pod člunem. Tak se k ním přiblížili, viděli, že to jsou lidi úplně oblečený jinak než oni, a zabili je. Jo. Takže to bylo takový dost asi příznačný pro tu dobu. Vikingové nejdřív zabili ty, který viděli, že se jich báli, nevěděli, kdo to je, kdo je očaruje, nebo tak dál. Ale zároveň Inuité začali, jako se, když přijeli do toho Grónska, tak co jsem četl, tak prostě se naopak docela drsně chovali k těm vikingům. Jo? No, ale o tom existuje spousta vyprávění. Ano. Mě to strašně zajímalo, já jsem pak v Kodani šmejdil po různých archivech a složitě jsem si tam xeroxoval všechny ty vyprávěnky, protože ještě jakoby, když začnu trošku ze široka, tak to
osídlení Vikingů tam bylo několik set let, prosperovalo, panovala celkem čilá lodní doprava mezi Norskem a Grónskem, obchodovali, v tom Grónsku bylo žádaným materiálem třeba stavební dříví, v Norsku zase se podivovali velkému množství mrožích klů a tak dál a tak dál. Trvalo to několik set let, ty osady tam byly, měly asi 13 kostelů, dodnes tam jsou ruiny, byl tam biskupský dvorec v Gardaru a stalo se ale ta věc, že v Norsku někdy v 15. století prostě na mor zahynulo skoro třetina obyvatelstva, byl to silný úpadek, těm koloním se taky nevedlo dobře a ty kolonisti prostě zmizeli. Zmizeli, přestali od nich chodit jakýkoliv zprávy, lodní doprava neexistovala. V Norsku to časem budilo veliký zájem a obavy, protože to byly samozřejmě příbuzní. A pak se tam teda vypravil, nevím přesně letopočet, nějak 1720 něco, Hans Egede, což byl pastor. A ten tam vyrazil prostě s posláním navázat znova ten kontakt a ten už tam nikoho nenašel. Já myslím, že to bylo o 100 let později, 1378. To bylo, což je zajímavé, že to je rok, to se dobře pamatuje, protože je to rok smrti Karla IV. Aby jsme si jako uvědomili prostě, jakou šlo dobu. Jo. Ještě předtím tam třeba přistáli nějaký velrybáři, který našli někoho posledního tam, ale tady už byl mrtvý. Nicméně nenašli se pak ani kostry, ani kosterní pozůstatky. Ty statky, farby, jak by se řeklo dneska, nebyly nějak zničený popelem. Ty lidi zmizeli. Ve svý době, nebo já nevím, že v 60. letech to bylo mezi jednou obrovských záhad lidstva. Konaly se různé výpravy. Tvrdilo se, že je unesli piráti nebo mimozemšťany. Nebo jedna ta teorie bylo, že všichni se odstěhovali do té Severní Ameriky. Nicméně se vlastně dodnes neví. Přišla malá doba ledová, neměli co jíst. Mě vlastně k zájmu o Grónsko přivedla taková krásná knížka, kterou mi dal kdysi Egon Bondy. Ta knížka se jmenuje Loď do Grónska, je to vlastně takový jako pro mládež, kde vlastně popisuje smyšlený příběh těch Gróňanů. A tam právě, jak jsi říkal, hrajou roli už Eskimáci, protože jedna z těch teorií je, že ty Eskimáci nakonec vlastně ty Severany z části vybili a část s nimi jakoby splynula. A existují dodnes legendy nebo vyprávění těch Eskimáků, který právě popisují to veliké nepřátelství. A já mám pocit, že ku podivu před nějakýma 10-15 lety ještě tohle se o tomhle jako nepsalo. Panovala taková ta veliká politická korektnost, která mám pocit, že už dneska je potrhaná, že by snad teda ti kolonizátoři byli napadeni těmi Eskimáky. To se jako nějak moc prostě neuvadilo. Jinak ještě tě musím říct, že ten Leif Erikson, který první doputoval na Nový Foundland, tak pak v 60. letech Helge Ingstedt, což byl jiný badatel, Skandinávec, potom šel jeho manželka antropoložka a pak objevili na tom Novém Foundlandu teda pozůstatky osídlení, které dodnes jsou považovaný za hodnověrný, že tam teda nějaký statek těch Vikingů byl. A z největší pravděpodobností ti Vikingové tam vlastně neobstáli zase v bojích s Indiánama, protože při nějakým prvním střetu si dokážem představit, že ty kovový špice šípů a meče, štíty byly výkonný. Nicméně Indiánci dokázal svůj oštěp nebo luk znova udělat a prostě neměli šanci prožít. Přesně tak, protože tam byly tři věci, které pravděpodobně rozhodly. Ono je to ukázka, že do určité míry jakoby primitivnější kultura těch Indiánů nebo Inuitů je adaptabilnější než vyspělejší kultura, která ovšem najednou si neví rady. Protože oni sice jako Evropani znali kov, ale v Grónsku nebo na Newfoundlandu ho nebyli schopni vyrobit, protože prostě tam jako to jen tak nedáš dohromady. Jo? Navíc ty Severané se strašně dobře adaptovali, když to podnebí bylo podobné tomu, co znali. Ano. Nicméně, pokud byla ta malá doba ledová, jakože jo, tak vlastně to chladný podnebí, ty neustálý tmy, protože celou zimu tam nesvítí slunce, vlastně tohle, na co byli Inuiti adaptovaní, tak to prostě už nemuseli zvládnout. Ale těch příkladů je víc, třeba slavná
Franklinova výprava, kdy stovka důstojníků a námořníků po zuby ozbrojených a perfektně vycvičených prostě zahynula v severní Kanadě, kde Eskimáci nebo Indiáni výborně prosperovali, protože nedokázali naskočit na ten způsob života. Protože nedokázali naskočit na ten způsob života, který byl, to byl způsob života lovců a sběračů, zatímco oni se snažili o nějaký třeba hospodářství, o nějaký pěstování rostlin. Tak který... právě tomu zemědělství se tam prostě v pustotě toho prostě severu nedařilo, jo. Pak nedařilo. No. Protože se nedařilo a oni vlastně se staletí nebo se snažili prostě přenést to, ty zvyky té, té původní země, té, toho Norska nebo Islandu případně. A další věc byla, že byli usazený, zatímco Inuité a ti Indiáni byli putovali za těma stádama. Neustále kočovali. No, zatímco oni chtěli zůstat na místě. No ale zase ta moderní civilizace se tak úplně Eskimákům i Inuitům samozřejmě nevyplácí. No, ano. Nedokázali se úplně jako adaptovat a vlastně to, to soužití Dánů a soužití Inuitů je nesrovnatelně mírumilovnější než cokoliv, co zažili třeba domorodí národy za Stalina nebo samozřejmě Jižní a Severní Amerika. Tam nedocházelo k nějakému znevolňování nebo trápení, ale ten rytmus moderní civilizace prostě taky způsobili jizvy v tom, v tým, to Grónsko vlastně bylo někdy v 50. 60. letech nevykořisťovaný, nicméně ti mladí Inuiti většinou byli posíláni zase do internátních škol a vlastně to Dánsko se pokoušelo z nich vytvořit blahobytné dánské občany, což jakoby nevyšlo. O tam teď jsou ty dodnes propírané rány alkoholismu a rozpadlosti a tak dál. To je hrozně zajímavý, hele, chlast v Dánsku, to čas od času plní chlast v Grónsku. Čas od času pořád plní stránky dánských novin, protože jasně, jde o takovou věc k rozlousknutí. Jestli to neudělat v tom Grónsku podobně, jako je to třeba v indiánských rezervacích Severní Americe, že prostě je prohibice. No jasně. Proč? Protože ti Inuité, skutečně já jsem to tam moc krát viděl, já jsem z toho tyl, já jsem šel do té hospody, když panuje to slunce na obloze, tak ty nevíš, jestli je 2 hodiny odpoledne nebo 2 hodiny ráno. Hospoda narvaná, nepřetrží tam řve nějaký strašný inuitský pop a ty lidi sedí a nalejvají se prostě tím tuborkem dopadnutí. Já jsem se tam nalejval s nima, že jo, zase já dokážu včas odejít, ale vidí, že je to temný a pak ty lidi, s kterýma se jakoby zblížíš, ti sami vykládají, že je to strašlivý pro děti, který trpějí, že jo, rodiče se k ním chovají špatně a vlastně ty inuitské osady nebo sídla, které jsou na mapě, tam byly třeba 200-300 lidí a někdy jsou v zimě odřízlí, leda přijede helikoptéra, která zásobuje ten krámek, tam vidíš ty basy piva a toho strašného chlastu. A byl obchodník, já jsem už dávno o tomhletom kdysi psal, který se rozhodl, že už se na to nebude koukat, že ať teda jeho obchod utrpí, ale že prostě jim ten alkohol prodávat nebude. A byla jedna zima, kdy to bylo bez chlastu a pak za ním sami chodili a říkali, hele, to je výborný, prostě neotvírej, ale on musí. Jasně. Protože Dánové jsou v tomhle velice... velice přísný v té spravedlnosti a dobrotě. No, no jo. A neuznávají to, že by se k lidem jiným chovali jinak, než k Dánům. Takže ti Eskimáci tu svobodu musí vydržet a žádná prohibice se nekoná. Ne, je to zničující. A já ti můžu říct, tady, když jsme jenom spolu, že pak, když se dostaneš do nějaký té osady a chceš lovce, nebo potřebuješ, aby tě někam převez ve člunu a cestuješ systémem Božkov, to znamená, že ukážeš tu malou lavičku rumu, tak se dostaneš kamkoliv. Začal takovou scénu, jak ten jeden chlápek, který nás někam vez ve člunu, měl tu lahev takhle pak postavenou na kameni. A těšil se, že do ní žijí do sebe obrátí a předtím tam křepčil nějaký tanec díků zdání. A ta lahev mu spadla a roztříštila se. A tak smutného Eskimáka jsem pak v životě neviděl, protože jsme už další neměli, to jsme dopili předtím. To mi připomíná scénu z mýho oblíbeného polského filmu. Myslím, že to je Muž z mramoru, Andrzej Wajda, kde prostě alkoholický novinář přijde do Gdaňska, jo, a prostě jede prohibice, protože zrovna Solidarita stávkuje. Jsou stávky v Gdaňsku. A oni si vyhlásili prohibici, aby nechlastali dělníci a v celém Gdaňsku se neprodával do pití. A on nějak sežene prostě, protože to je skorumpovaný hajzl, tak sežene nějakou flašku vodky a jak je rozklepaný, tak mu spadne do umyvadla a roztříští se,
jo, v hotelu. A on teď prostě veme ručník a nasává ten chlast tím ručníkem a potom to, potom to takhle pije z toho ručníku, jo, což prostě... Ještě, že nejsme alkoholici, tohle právě, to je úplně ale já, když fiction. Jsem to viděl tehdy, tak jsem jaksi měl velmi jasnou představu, co to prostě znamená, jo, že jsem si to dovolil představit, jo, ale nejsme alkoholici. Tehdy jsi správně říkal, no, že velká výhoda těch eskimáckých klub nebo rodin, stejně jako indiánské, bylo v tom kočování. Ano. Nicméně je známo, že kočovníci, ať to byli Mongolové, nebo ať to teda byli Indiáni, kteří neměli tu zemědělskou usedlou kulturu s vytvářením zásob a i s tvorbou různých alkoholů, tak nemají vypěstovanou tu odolnost. Ano, ano. No, tam je, enzym, tam je nějaký enzym a to, to je jedna věc. Ale samozřejmě, že tenhle ten spravedlivý, rovnostářský princip dánský je úplně stupidní a zničující a zároveň prostě to ukazuje, jako jakým způsobem se ty kultury, které jsou velmi odlišné, naprosto odlišné, jak se, jak prostě jedna funguje jako kombajn. Mm. Jako nemůže, nemůže prostě ta druhá obstát, protože prostě jim úplně rozhodí, rozhodí jejich strukturu, jejich hierarchii, jejich prostě počínaje vším a tak. Jo. A na člověku jenom zbývá prostě oni určitě je mnoho velkých jako dánských humanistů, kteří prostě v žádném případě přeci neděláme mezi lidmi rozdíl a představa prohibice by byl rasismus, ale ve skutečnosti prostě je to, je to strašně krátkozraký, abych tak řekl. Aniž já jsem tam nebyl. Když já si pamatuju s dovolením tedy moje první, když jsem četl jako dítě o Grónsku, ale já jsem poprvé četl jako i delší článek v časopise Svět obrazek. Možná si pamatuje, že vycházel takový barevný časopis a tam byla nějaká reportáž o Grónsku a tam byla fotografie, jak jdou takový divný ženský jako někde u nějakého baru, taková černobílá. A pod tím bylo napsáno, Dánsko přineslo na, do Grónska prostě instituci. A já jsem to slovo neznal, jo. A od té doby, a snad jsem se zeptal nějak mámy, co to je prostituce, tak ona mi to složitě vysvětlovala, nebo možná mi to nevysvětlovala, ale já mám tuhle tu asociaci prostě Grónsko a vidím prostě ženský jako prostituce, jo. No, myslím, vydá, že no, není tam nějak rozšířený, že tam není žádná metla. Jo, no, ale tam asi je 50... to tam je jako moderní civilizace, tak to tam možná přišlo něco takového. Je to takový, spíš taková ta představa, že ta zlá moderní civilizace ti přináší jen peklo. Nicméně já myslím, že je spousta hlasů už známých z literatury nebo prostě z různých reportáží, kdy sami ty eskimáci říkají, dneska nikdo nemá hlad. Prostě. No jistě, a to je, jistě. A tak, že to Dánsko, Grónsko, které usiluje čím dál větší samostatnost, poskytuje obrovský peníze každý rok. Tam každý šroubek, každá cihla je samozřejmě z Dánska. Ten systém je ochranitelský a podpůrný. A já myslím, že to je jedna z nejkrásnějších kolonizací, ke který kdy v historii lidstva prostě došlo. Jenom jim to sebere ten způsob života toho ducha, toho života. Možná jo, ale ta představa, že tam žijou v těch děrách a jedí to schnilý maso, by asi nikomu nenaplnilo. Já vím, dobře, ale prostě dělali by si to po svým. Jo? To je jako na některých ostrovech v Indickém oceánu, je, tady patří Indii. Hele, tak je ale tam, v tom Grónsku vlastně se vždycky dá říct, kdo chce, může to dělat po svým. A jsou tam rodiny nebo jednotlivci, kteří žijou osaměle. Tam vlastně ten turismus, který rok od roku je samozřejmě jako všude větším kombajnem, tak moc nehrozí, protože tam z jakéhokoliv toho sídla, ať je to hlavní město Nuuk, nebo ať jsou to ty menší osady, ujdeš 2 kilometry do vnitrozemí a jsi prostě sám. A tohle je to, co mě tam vždycky naprosto fascinovalo, že na těch prvních cestách jsem si opravdu s kolegou koupil v Tesku jídlo od salámu po nějaký Amore Mio za pár tisíc korun. Ta letenka taky není drahá a ve stanu jsme tam prostě byli a žili a chodili těch 14 dní a ty tam opravdu se dostáváš do toho vnitrozemí, který je prostě absolutní pustinou. To nás tam láká. A kolikrát tam byl? Já jsem tam byl celkem 3x. Teďka bych ještě rád do Nuuku, což je Godhab. A tentokrát bych to teda udělal tak, že bych šel po stopách zajímavého člověka, kterým je Matouš Stach. Protože málo kdo ví, že jednota bratrská otiskla svoje znamení do Grónska. Tenhle ten Matouš Stach patřil k těm pobělohorským uprchlíkům, evangelíkům z Čech. Dostal se do Ochranova, kde teda významný duchovní a taky boháč.
Mikuláš Ludvík Zizendorf podporoval jednotu bratrskou v Ochranově a vlastně oni vyráželi všude možně po světě. Hmm. Měli misie taky v Grónsku. Tady ten Matouš Stach se tam potkal dokonce s Hansem Egedem. Popisuje to setkání jako zvláštní, že teda ten pastor Egede byl velice přísný. Hmm. Velice přísný na ty Moraviny. Hmm. Tahle ta knížka, kterou napsal Edita Štěříková, je ohromně zajímavá, protože popisuje to, jak tam přišli ti moravští bratři naprosto naivní, naprosto neznalí vůbec ničeho, jen teda se tu měli zacházet se sekerou. Postavili se tam nějakou zemnici a snažili se tam prostě pokračovat v té christianizační práci, což mezi eskimáky bylo naprosto zoufale těžký. Jo. Ale víš co? No. Já přečtu pár vět autentického setkání moravského misionáře v Grónsku. Co jsme hledali, to jsme našli. Totiž pohany, kteří o Bohu nic nevědí, ani se o nic jiného nestarají, než kdekoliv tulení ryb a sobů mohou ulovit. Táhnou z jednoho místa na druhé, kde míní, že nejvíce uloví. Tomu lidu chceme ukázat, že je Bůh, Ježíš a Duch Svatý. Přitom neumíme jejich řeč. Chceme je navštěvovat a nevíme, kde bydlí. Bydlí na ostrovech hned tu a hned zas tam. Ještě za nimi jít nemůžeme. Jejich řeč a celý jejich způsob je naprosto jiný, takže jim posunky a ukazováním nic nemůžeme naznačit, aby tomu rozuměli. Tak to tedy, milí bratři a sestry, vypadá u nás v Grónsku.